Vítám vás u našeho nového videa. Pomalu se tady zabydlujeme. Dnes potřebujeme uvolnit místo v narvané garáži. Nejprve postavíme první stán s pomocí souseda Norberta a Marka, který slouží jako venkovní kuchyň. Druhý stan je takové Lego Made in Temu. Stan se staví celkem v poho a slouží jako garáž na kola. U sestavení je další pomocník Tania. Všechno nám jde rychleji, už se těšíme na pivo. Alisa, co tam děláš, Kiki? Je pozdní ráno, chystáme se na naši ranní túru. Dopoledne se většinou snažíme ujít nějakých 6, 8, 10 kilometrů po ostrově. Z Kapučí tak jdeme na druhou stranu ostrova Závětrnou. Jdeme směrem na Stella Maris a tomu, jak říkají místní naši kamarádi Němci říkají jazera, jako to jezera. Přístav. Let's go get some steps. Co tady děláš, Kikiska? No, jdeš s náma? So nice on this side. Bierpause oder was? Nein? Noch nicht? Listen, it's not possible, this. Would you go this? Zatím jsme ušli 3,9 kilometrů. Na této straně ostrova skoro vůbec nefouká. Máme úplně nádherné počasíčko na túru. Dívejte se na tu krásnou průzračnou vodu. To je paráda, co? Nádhera. Moře má barvu jak na Maledivách, ale teplotu má jak v Norsku. Ale To snad ne. procházka krásná. Naproti Kornaty jsou vidět úplně úžasně. Tady už jsme šli. To tady byli na motorce. Co to tady lítá? Tak jsme došli až k poloostrůvku. Máme za sebou 4,7 kilometříku a dáme si asi ještě vyšlap nahoru, že? Ano, koukáme na ostrůvek, který je vetí odpoledne, protože voda přesáhne přes to místo, kam teďka jdou naši kamarádi, a tady hodně lidí v létě se píše na Google, že tráví celou noc pod hvězdami. Pěkné místo. Tak jdem nahoru. Nejvyšší místo. Tak krásný výhled máme. Krásné to je. Až sem jsme došli.
Žádní krabí, že? Ale že jsou zalezli ještě. Těžko říct, to je pravda. Jsme žádnou neviděli. Poslední hluk. To nechci. Jsem tě nechala, nechceš? Tam mi ho dej. Si dám tam pivo. V jazzerách. No to ještě ale potrvá, než tam dojdeme. Kolik máme? 5,6. Mělo by to být, by měla to další testovi. No, tak to jsme někde v půlce. Možná ani to ne. Maybe I first look on the street. Maybe sit again. Great, bravo. OK. A tady je normální cesta, po které jsme mohli úplně v klidu přijít, kdybychom nalezli přes všechny ty kameny a skály. Okay. Straight. Wo sind wir da wieder runtergegangen seid? Tak jsme se prošlapali až k tomuhle krásnému, malebnému, malému přístavu. Tady jsme ještě chvílko pěšky nebyli. Aha, opravářská stanice. Na kolo. Super. Došli jsme ke kapličce svatého Roka. Ta kavárna, která má mít otevřeno každý den, je samozřejmě zavřena, takže pití tady nebude. V restauraci v kempu Lovišťa jsme si konečně dali občerstvení, což nemáme na kameře, protože mi došla baterie. Dnešní trek byl nakonec 12 km dlouhý a obsahoval celkem zajímavý a náročný terén. Miláčku, Ano. hodilo by se mi použít sprchu. Teď ti podám jídlo. Jak se ti to sesunulo? Nebyla plná jen garáž, ale i sprcha. Skoro všechny věci půjdou do lodí. Monča mě prudí, že si potřebuje umýt hlavu, abych udělal škatulata a věci ze sprchy přesunul do garáže, která se uvolnila. Mně se samozřejmě nechce, ale to už. Však to znáte. Kam jedeme? Do Roka. Tam jdeme přes most. Jsme tady v místním
v Hornbachu a potřebujeme koupit nějaká dřeva na vypodložení kuchyně a ještě nám došly kotvíci, šrouby a podložky. Like this. A toto? Tady máš tvrdé. To je malé. Máme tu teper, No ale to máš malou tloušťku. Když to bude od kraje, No. tak vlastně to budeš to muset zvedat hodně. 5. Are you able to cut it here as well? Because we cannot carry such a long wood on the bike. Dobadan. This one and this one. Česky. Česky. Všechno. Všechno, ano. Tak jak to povezem? To můžu postavit. Takže prkno máme zadarmo, za to, že jsme si tady koupili koště a podložky. Jdeme na oběd do Betiny, kde všechno jídlo by mělo stát 10 €. Tania s Matiasem nám říkali, že to tam je moc dobré, tak to jdeme dneska vyzkoušet. Je to odsud nějakých 2,5 až 3 kilometry. Paní se tam už koupe v tak strašně studené vodě. No to teda nevím, jestli bych tam vlezla teďko už. Na motorce mi byla pěkná zima. Let's go! Yes. We go directly. Zase máme krásnou hladkou vodu. Dneska na rozdíl od včerejška nefouká ten ošklivý vítr. Dneska máme rybník. This is really nice. Ano, I have looked in the moc hezké. internet. Not bad. A pěkné klidné místo. Tady se dá loďka přistavit. Paráda. Máme za sebou 4 kiláky. Jo. Došli jsme až k hlavní marině na Murteru. Je to marina Chramina. Tady mají takovou pláž udělanou pro majitele lodi, co si tady platí stání. Mark over here in the gym. Aha, a tady je ta nová posilka, o které už jsme slyšeli, že to tady postavili. Měla by být Pro majitele lodi. pro majitele lodi, co si tady platí stání v marině, měla by být zdarma. Pro Marka. A pro Marka. Tady v marině je velmi dobrá restaurace. Sice trošku vyšší cenové kategorie, ale moc nám v ní chutnalo, tak do ní vás jednou vezmeme taky. Tak to vypadá, že jsme dorazili do restaurace, kterou pro nás Tania a Matias naplánovali. Už máme pěkný hlad. Parádní. Moc hezký interiér. Krásné. Čerstvé rybky.
Zabadan. Otevřená kuchyň, no super. A fotbal. No jo, fotbal. Welcome drink? What is it? Bylinkováč. Okay. Na zdraví. Zdravě. Šivili. Živili. Voilà. Hvala vám. Može? Šivili. Hvala. Danke. Hey. Super. Yes. So, enjoy. Very nice. Enjoy. Also mal guten Tag. Co? Jo? Syňa. Vepřový? Vepřová peka. Originální chorvatský jídlo. Výborné. Šťavnaté, dobře chucené. To je super. Baseball, very good. Delicious, really. What was it? I forget I watch start again. But here say go back. Me too. Okay, we go back together. S krátkou přes zahrádkářskou oblast. Tady všude jsou takové pěkné malé zahrádečky, kde si místní pěstují zeleninu, trochu ovoce. Kapusta, artičoky tam 2 kvetou. Dívejte na ty krásné růže. Tady stojí další opravářská stanička. Nástroje jsou trošku zrezlé sice, ale evidentně už jsme zpátky z okruhu i z oběda. 8,9 kilometrů. Unavený? No ale dobře napapaný, že? No to výborné to bylo, vynikající. Vynikající. Tady stojí Markova loďka a vedle Jensova loďka. V té Jensové loďce se včera našly koťátka. Okay. Ich habe schon Bez maminky, nalezený. Vielleicht tun wir es echt bei mir ins Haus hin. Ja. Also ich habe 2, die vielleicht noch eine abnehmen würden. Also und mit einer noch zusätzlich, das wäre für mich kein Problem. Ob ich jetzt 2 oder 3 habe, ist eh schon egal. Maličké.